Dobrý den, všechny vás moc zdravím a vítám vás na další přednášce bloku expertů. Dnešním tématem je Muzeum webového designu a přednáškou nás provede pan magistr Petr Kovář, kterému asi tímto předávám slovo a těším se na přednášku. Věřím, že se nám nějak více představí sám. Tak tady dobrý den všem. Já děkuji za to, že jsem byl pozván, abych se mohl přednášet o svém projektu Web Design Muzeum. Přednáška bude mít vlastně dvě části. V první části představím svůj projekt Web Design, Muzeum webového designu a v druhé části bych pohovořil stručně o historii webového designu od roku 1991 až do roku 2006. Já si dovolím nazdílet obrazovku. Takže nejprve pár slov stručně o mně. Jak už jsme říkali, já se jmenuji Petr Kovář, vystudoval jsem historii na Univerzitě Karlově a během studií jsem se zabýval dějinami počítačů a internetu. Jsem autorem projektu Historie počítačů.cz, kde popisuju vývoj výpočetní techniky v Československu v letech 1950 až 1975. Vlastně od úplně prvních československých počítačů až do konce vlastní cesty, která skončila vlastně vývoj československých počítačů, skončil v roce 1975, kdy Československo přistoupilo k jednotnému systému elektronických počítačů v rámci RVHP. V roce 2017 jsem založil projekt Web Design Muzeum, jež si vlastně klade za cíl zpřístupnit široké veřejnosti komplexní pohled na minulost webového designu. V současnosti pracuji na volné noze jako UX designer a konzultant digitálních projektů. Co je to vlastně projekt Web Design Muzeum? Web Design Muzeum mapuje zaniklé trendy ve webovém designu, které dominovaly na internetu v letech 1991 až 2006. Rok 1991 je zvolený jako prvopočátek, kdy můžeme začít hovořit o nějakém web designu, protože v té době byla spuštěna první webová stránka na světě. A rok 2006 jsem zvolil, že je to jakoby takový přelom, když skončilo takzvané zlaté období ve web designu a už se změnily natolik technologie, že zase web design vstoupil do nové fáze. Je to rovněž zvoleno tak jakoby i tím, že je to ještě už tak vzdálené na minulost, která ještě nezasahuje tolik do současnosti. A jak jsem říkal, muzeum bylo spuštěno v květnu 2017 a v současnosti vystavuje více než 2000 vybraných a designově unikátních webových stránek. Jaké důvody vlastně vedly ke vzniku Web Design Muzea? Jak už jsem říkal, hlavním cílem projektu je zpřístupnit široké veřejnosti komplexní pohled na minulost webového designu a zachovat tvůrčí odkaz webových designérů z přelomu tisíciletí pro budoucí generace. Neboť já si myslím, že v roce 2030 budou uživatelé internetu stěží vědět, jak designově jedinečné mohly být weby v roce 2003. Už dneska se jako setkáváme, vlastně vyrostla úplně celá nová generace, narozená po roce 2000, pro kterou je internet už úplná samozřejmost. A vlastně tyhle uživatelé internetu úplně nemají představu, jak vypadaly webové stránky v 90. letech. Nabízí se tady jakoby otázka, vlastně bod, poznámka, že v současnosti existuje na internetu spousta služeb, takzvaných webových archivů, které pravidelně ukládají webové stránky. Je to například jako asi nejznámější americká služba Internet Archive se svojí službou Wayback Machine, pak třeba britský webový archiv, portugalský webový archiv, vlastně každá země má i takovouhle jakoby službu takřka. Jo, i dokonce Česká republika v rámci Národní knihovny má webový archiv, který pravidelně archivuje vybrané weby. Jde o to, že vlastně žádný z těch archivů neumožňuje uživatelům jednoduše sledovat zaniklé trendy webovém designu nebo procházet archivované webové stránky podle vybraných tematických kategorií. Vy, abyste tam nějakou tu stránku našli, tak musíte znát jako její URL adresu. Takže nemůžete si říct, že vlastně chcete vidět, jak vypadaly e-shopy třeba v 90. letech, nebo jak vypadaly flashové stránky v určitém roku, první flashové weby. Tohle se tam úplně nejde udělat. Nabízí se tady taková ta paralela vlastně se současným jakoby s archivy v offline světě. Kdyby přijdete do archivu a oni vám tam dají nějaký rejstřík, dají vám tam prostě krabici s dokumenty a vy si to musíte přeblat a na základě toho si udělat o tom tématu obrázek. Když přijdete už do muzea, tak už tam máte, vlastně za vás to už ten historik udělal. Vám tam pročetl všechny ty materiály, udělal z toho výtah a nabízí vám tam všechno to podstatné, čím se vlastně ta období nebo ta osobnost vyznačovala určitému.
Takže mě napadlo, že na internetu chybí tahle ta služba a byl to taky vlastně takové jako muzeum, které by podávalo podobný přehled, jak dělají muzea ve skutečném světě o web designu. To byl taky jeden z důvodů, proč jsem se rozhodl jakoby muzeum vytvořit. Jak to muzeum funguje? Muzeum tvoří 6 hlavních částí. Galerie, timelines, exhibitions, flash websites, web design history a old web design software. Si tady dovolím ukázat, vlastně asi bude nejjednodušší, když tady rovnou přejdu přímo na to muzeum a ukážu vám to, jak to muzeum funguje. A nejhlavnější součástí toho muzea, nejhlavnější sekcí je takzvaná galerie, ve které jsou umístěny všechny ty webové stránky. V současnosti už jich tam, jak jsem říkal, přes 2000. A uživatel může tady pomocí filtrů, které jsou tady tři druhy, roky, grafické styly a kategorie, vybrat si například, že chce vidět weby z roku 91, těch je málo, ty se skoro žádné nedochovaly, nebo si řekne, že chce vidět weby z roku 96, což už je tu hodně, případně to může uživatel takhle různě ty filtry kombinovat spolu. Rovněž může kombinovat ty filtry s grafickými styly. Grafické styly, to vlastně znamená, že když to ukážu tady takhle, že například futuristický styl, ten mám tady, takže jsou to stránky, které se vyznačují jakoby v uvozovkách futuristickým designem, nebo případně paper, to znamená, že mají na pozadí nějakou papírovou texturu, nebo textura. Zase mají nějaký druh textury, obzvlášť populární, to bylo v 90. letech. No a kategorie, tam se jedná o to, že si můžete vybrat například, že chcete vidět řeknu, stránky, které s hudební tématikou v 90. letech, takže třeba například MTV, Backstreet Boys, populární skupiny, které v té době existovaly, nebo že chcete vidět stránky, které se zabývají sportem, nebo případně mám tady kategorii ošklivé stránky, tak jsou to takové stránky, které se úplně nepovedly designově. Takže to je vlastně jedna taková část, asi nejvýraznější v tom muzeu. Další tou částí jsou takzvané timeliny, neboli časové osy. Tady v té sekci návštěvník může prohlídnout, jak například vypadal Google od úplně prvopočátku v roce 1998, když byl tento vyhledávač spuštěn, až do roku 2021. Snažím se to udržovat až vlastně do současnosti. Takže tady vidíte vlastně evoluci vyhledávače Google, co se týká z designové stránky. Obdobně tady, příklad je tady stránky Apple. Tohle je stránka Apple z roku 96. Takhle to vypadalo v roce 97. Tak je to pomalé dneska, že se mi to chytne. Jo. Takhle je také už legendární stránka z roku 2001. Další sekcí v muzeu jsou takzvané exhibitions, které jsou, to znamená, že jsou takové výstavy, které se týkají nějakého tématu. Jedním z nich jsou ku příkladu weby v 90. letech vybrané. Další jsou třeba webové banery v 90. letech. Tady vidíte takové ty populární mikrobanery, že stránka je optimalizovaná pro určitý prohlížeč, většinou to byl Netscape, nebo případně pro Internet Explorer. Další sekcí je tady třeba pixel art ve web designu. Byl hodně populární na přelomu tisíciletí. Další sekcí muzeu potom jsou flashové weby, na které se nesmí zapomínat. Vlastně flash ke konci minulého roku skončil. Já se snažím tyhle flashové stránky nahrávat jako videa. Zatím mi nenapadl úplně lepší způsob, jak to zachovávat, aby aspoň uživatel si to mohl zobrazit přinejmenším na mobilu. Sice v současné chvíli existují nějaké flashové emulátory, kde si můžete ty flashové stránky přehrát, ale není to úplně dokonalé, nefunguje to vždycky 100%. Tady dám ukázku, když si kliknete na detail toho webu, kliknete,
Video. Co se týká toho a ještě detailů těch webů, tak v každém každého toho webu se snaží mít odkaz na, do těch internetových archivů, aby si uživatel mohl případně tam zabrouzdat a prohlídnout si celý ten web. Další tou sekcí je sekce Web Design History, která má dvě části. Tou jednou je timeline, kde si uživatel může zobrazit hlavní milníky v historii web designu, takže například, když se objevil první Photoshop, první vyhledávač, první webový browser, kdy byla vytvořena první webová stránka. Jsou to takové stručné hesla. No a pak pro zábavu je tady pár internetových kvízů. No a poslední tou sekcí, to je sekce, kterou jsem přidával naposled, je to sekce old software, takže software, který se nějakým způsobem zapsal do dějin web designu. Je to rozčleněno na čtyři části, grafický software, HTML editory, webové browsery a program Macromedia Flash. Grafický software, tam mám nyní zatím řadu Photoshopů od roku 1992, kdy byl uveden na trh Photoshop 2.5, až do Photoshopu 5.5 do roku 99. Postupně uvažuji samozřejmě, že budu přidávat další a další programy. Ono, jak nám to takhle stárne, tak vlastně to muzeum je tam možné pořád přidávat další a další jako exponáty. Takže čas hraje jaksi pro mě. Pardon. HTML editory. A tady mám zatím umístěné takové ty legendární frontpage, což byl jeden z takových těch důležitých přelomových HTML editorů, Visivik editorů od společnosti Microsoft. A pak jsou tady webové prohlížeče od webových prohlížečů Netscape Mosaic až vývojová řada Netscape Navigator. Můžete si tady prohlídnout, jak vypadaly vlastně úplně první prohlížeče z řady Internet Explorer. Tohle se takhle například vypadal a úvodní stránka prohlížeče Internet Explorer 1.0. No a poslední sekcí, která tady je, to je program Macromedia Flash, který sloužil k vytváření flashových animací, jednak ty se hodně používaly pro bannery, nebo z nich byly vytvářeny celé webové prezentace. Prozatím to mám dotažené do roku 2003, kdy vyšla poslední verze tohoto programu pod vlajkou společnosti Macromedia, kterou potom v roce 2005 odkoupila společnost Adobe. A já tenhle program už vycházel pod označením Adobe Flash. Tak to by bylo ke stručnosti představení toho muzea, jak funguje. Nyní se vrátím k té své přednášce. Nabízí se tu otázka, já jsem to trošku naťuknul, odkud pochází ty exponáty vystavené v muzeu. Úplně to prvotním základem té expozice to byly webové stránky z mého soukromého archivu, protože já, když jsem začal dělat weby v 90. letech, tak to internetové modemové připojení vytáčené telefonní linku bylo hodně drahé, to stalo korun za minutu. V té době třeba brigádníkova mzda se pohybovala 50 korun za minutu, teda za hodinu. Takže když to stálo 60 Kč na hodinu, tak to bylo hodně. No a já bych se to mohl učit, jak se vlastně ty stránky vypadají, vytváří se, tak jsem si většinou ukládal do počítače. No a po letech, třeba po 10 letech jsem objevil, že vlastně počítače mám uloženou poměrně velký archiv těch stránek, které jsou něčím hodně unikátní, jak z designového nebo z vývojářského hlediska. Přišlo mi to líto, to nikde neumístit, tak jsem se rozhodl, že bych s tím mohl něco udělat, a to byla právě jedna z myšlenek, která mě vedla k tomu vytvoření k tomu za. Důležitou vlastně tu částí těch sbírek jsou exponáty, které jsem získal prostřednictvím služby Internet Archive, přímo přes tu službu Wayback Machine. A pak tady za zmínku stojí, že raritní ukázky webových stránek z 93 až 95 jsem získal potom takřka pouze z portugalského webového archivu archive.pt, protože ten americký internetový archiv, Internet Archive, archivuje webové stránky až od druhé poloviny roku 96. A tyhle ty úplně prehistorické stránky z první poloviny 90. let se takřka na internetu nikde nedají najít. Málo kdy na ně můžete narazit. Jsou to takové jako modré Maurici.
A mně se podařilo v tom portugalském archivu vykopat a díky tomu, že on umožňuje full textové vyhledávání. Takže já jsem tam zadával dotazy, například last modified in 1995, a podle toho, když jsem zjistil, že ta stránka tam obsahuje, protože tehdy bylo hodně populární, že webmasteri umístěvali, kdy byla naposled aktualizovaná tahle webová stránka, takže když jsem zjistil, že to bylo aktualizované třeba v roce 94-95 naposled ta webová stránka, tak jsem předpokládal, že ta stránka vlastně pochází z tohohle z toho roku. Díky tomu se mi podařilo získat tyhle weby do svého muzea. Oni ty weby vypadají potom jinak, to i uvidíte. Nabízí se tu potom další otázka, podle jakých kritérií jsou do muzea stránky zařazovány. Prvním těm kritériem kvalita designu, kterým se vyjde do době svého vzniku něčím originálním nebo inovativní. To jsem posuzoval jednak subjektivně, protože jsem tu dobu částečně zažil, takže spoustu těch webů, takových těch populárních z designového hlediska jsem si pamatoval. A druhá, i v té době, na konci 90. let a na přelomu tisíciletí, už existovaly různé designérské soutěže, kde se udělovaly ceny za nejlepší design, takže i podle tohohle z toho, takže zařazují často i takhle oceněné weby do muzea. No a dalším tím zdrojem si potom vycházely běžně i knihy, které se zabývaly webdesignem na přelomu tisíciletí a kde byly vypíchnuté právě takové ty designově unikátní weby, něčím zajímavé, které ovlivnily zase další vývoj. No a druhým tím měřítkem je pak celkový význam webových stránek v rámci historie internetu, což znamená, že třeba Google, stránka Google není ničím jako vyloženě unikátní z designového z estetického hlediska, která se objevila v tom roce 98, ale zase to Google a ten ovlivnil zase ten internet a ten web design úplně jiným způsobem. Takže z tohohle důvodu třeba potom jsou tam zařazeny i tyhle ty weby. Nyní už se dostáváme k druhé části mojí přednášky, což jsou významné milníky webového designu. Jak to všechno vlastně začalo? Takže za vším tímhle s tím stál ten pán Tim Berners-Lee, což je britský fyzik a internetový průkopník, který během svého působení ve švýcarském výzkumném středisku CERN na přelomu 80. a 90. let vyvinul jednak protokol HTTP, navrhl pak základ značkovacího jazyka HTML a vytvořil první webový prohlížeč, který se jmenoval World Wide Web. Koncem roku 1990 rovněž spustil první webový server na světě na adrese info.cn.ch a v říjnu 1994 založil World Wide Web konzorcium, které dneska udává webové standardy a zabývá se tím, jak by ten web měl fungovat. Takovým důležitým milníkem je 25. prosinec 1990, když se objevil první webový prohlížeč, který, jak jsem říkal, se jmenoval World Wide Web. Vyvinul ho Tim Berners-Lee a součástí toho prohlížeče byl rovněž jednoduchý vysivik editor, jak třeba znáte dneska z WordPressu, což znamená, co vidíte, to dostanete, kdy můžete si to prostě naklikat, ten vzhled toho webu. A tenhle ten prohlížeč World Wide Web fungoval pouze pro operační systém NextStep a byl později tento prohlížeč přijmován na Nexus, aby nedocházelo právě k záměně se službou World Wide Web. A tuším, že k výročí 30 let, kdy byl tento prohlížeč spuštěn, takže loni se na této adrese objevil emulátor, kde si můžete vyzkoušet, jak to vypadalo. Takhle vypadal zhruba ten prohlížeč. Částečně to i funguje v omezených možnostech. Dalším milníkem je, když se objevila první webová stránka. Tak první webová stránka se objevila 6. srpna 1991. Jak už jsem říkal, vytvořili Tim Berners-Lee, spustili na téhle té šíleně dlouhé adrese. Bohužel originál té webové stránky se do dnešních dnů nedochoval a na této adrese je umístěna pouze její kopie z roku 1992. Já vám to můžu ukázat, zase prokliknout. Vidíte, je to čistě textová, úplně jednoduchá, primitivní stránka, která pozor funguje, vzhledem k tomu, že tam nejsou žádné složité CSS nebo HTML, funguje poměrně dobře i na mobilu. Už v té době platilo heslo, že obsah je král, jak se k tomu dneska zase vracíme. Dalším milníkem je první webový server v USA.
Ten byl spuštěn 12. prosince 1991. A moment, to tady spadlo teďka. Jo, dobrý. A tady vpravo vidíte, jak to zhruba vypadalo. Byla to stránka jenom nadpis, dva odkazy a byl tam pouze telefonní seznam. Nic složitého. Spustil tento tenhle web Paul Kunz, byl inspirován právě projektem World Wide Web přímo od tvůrce Tima Berners-Leeho, s ním se září téhož roku, tedy 1991, osobně stýkal ve švýcarském výzkumném středisku CERN, takže tohle je první americká webová stránka. Ta stránka je ještě zajímavá tím, že vlastně stránka toho Slacku, Stanford Linear Accelerator Center, funguje do dneška a je to web, který funguje nepřetržitě 30 let. Tam mám i ve svém muzeu umístění tu časovou osu, takže si to můžete proklikat. Následuje dalším jako důležitým milníkem je 29. října 1991, kdy ten Berners-Lee publikoval dokument s názvem HDL and TAX. A v tomto dokumentu bylo zveřejněno prvních 18 ZML tagů, které tady mám vypsáno, a z nich některé dodneska fungují, takže například tag title, tak anchor pro odkaz, tak P pro paragraf, tag H1 až A6 pro nadpisy a ještě tagy pro seznamy. Dalším bodem je pak prohlížeč Viola www, který byl spuštěn 9. března 1992. Tenhle prohlížeč byl významný tím, že podporoval vkládání skriptů, vykreslování tabulek a formulářové prvky a navíc obsahoval též jako jednoduchý stylovací jazyk, kterým bylo možné definovat vizuální podobu webových stránek. Jestli trošku máte povědomí o tom, jak se dneska tvoří webové stránky, tak tam je vlastně vzhled webových stránek je formátován přes CSS, kaskádové styly a tenhle prohlížeč uměl zobrazovat pomocí takových těch jako prehistorických kaskádových stylů určité formátování. Takže tady vpravo vidíte jako červené pozadí u nadpisu, tady zelený text, takhle. Potom vlastně tenhle ten roce už březnu 1994 tenhle prohlížeč přestal být podporován, vydáván, neboť Pay One Way, který ten prohlížeč vyvíjel jako solitér a už nedokázal udržet krok se společností Mosaic Communication Corporation, která téhož roku uvedla na trh prohlížeč Mosaic Netscape 09, který se potom s ním se pak vyvinul celá ta rodina těch prohlížečů Netscape, jenž ovládla vlastně 90. léta na internetu. Další zajímavostí je, kdy byl umístěn první obrázek na webu. Často se narazíte i ve Wikipedii nebo různých zdrojích, že to byl tenhle ten obrázek. Ono to je trošku sporné. Ono spíš tenhle ten obrázek je to asi nejstarší známý obrázek, který se objevil na webu. Asi předtím byly i nějaké jiné obrázky, jenom se neví, které to byly. A s určitostí můžeme říct, že tenhle ten obrázek je jako první obrázek hudební skupiny. Hudební skupiny Les Horribles Scenes, což byla recesistická hudební skupina, kterou tvořily jednak vědkyně nebo manželky vědců, které pracovaly právě v tom výzkumných laboratořích organizace CERN. A obrázek byl umístěn na web 18. července 92. Takže takhle vypadal první obrázek, o kterém víme, že byl na webu. Dalším tím milníkem je uvedení na trh prohlížeče Mosaic, což se stalo 22. dubna 1993, když studenti Mark Andersen a Eric Bina z Illinoisské univerzity naprogramovali jakoby jeden z webových prohlížečů, jeden z prvních webových prohlížečů s grafickým rozhraním. Takže když to, se na to kouknete, tak to rozhraní už vypadá velmi podobně jako dneska. Tenhle prohlížeč byl i unikátní tím, že fungoval na víc platformách, včetně Windows, a hlavně byl dostupný zdarma. Proto dosáhl krátce po svým udání celosvětové popularity a toho vývoj prohlížeče byl ukončen v roce 1997, kdy ho vystřídal, jak už jsem říkal, prohlížeč Netscape. Dalším milníkem je potom vyhledávač AliWeb. Ten se objevil 30. listopadu 1993, kdy holandský softwarový inženýr Martin Zoester oznámil vytvoření prvního internetového vyhledávače AliWeb, je to zkrátka Archie Like Indexing in the Web, který byl určený tenhle vyhledávač přímo pro službu World Wide Web.
V květnu 1994 byl Alive představen veřejnosti na první mezinárodní WWW konferenci se ve výzkumném středisku CERN v Ženevě. Čím byl tenhle prohlížeč jako unikátní, nebo čím se odlišoval od dnešních jako vyhledávačů? Odlišoval se tím, že neměl webcrawlera, který by webové stránky samostatně vyhledával indexován, ale weby byly do jeho databáze vkládány až na základě žádosti uživatelů pomocí speciálních souborů, které obsahovaly jejich přesný přepis a umístění. Takže to bylo strašně jako pracný, když tam někdo chtěl nahrát ten svůj web, takže místo toho, jako dneska to všechno dělá Google za vás, takže v té době, když byste chtěli, ten web se objevil nějak tady v tom vyhledávači, tak jste museli složitě vyplňovat takový dotazník, formuláře. Což vedlo i potom k tomu, že už vývoj tohle z toho prohlížeče dál, teda vyhledávače dál nepokračoval. Dalším milníkem je spuštění portálu Yahoo, což se stalo v lednu 1994, kdy dvojice doktorandů Jerry Young a David Filo ze Stanfordovy univerzity založila katalog webových stránek nazvaný Jerry and David's Guide to the World Wide Web. V březnu 1994 byl portál přejmenován na Yahoo a samostatná doména Yahoo byla potom zaregistrována až 18. ledna 1995. V březnu 1995 byl jako součást portálu spuštěn webový vyhledávač Yahoo Search. Tady vpravo vidíte, jak zhruba ten vyhledávač vypadal v roce 94, jak tento portál vypadal v roce 94. Jenom za zmínku stojí, že ranou verzí portálu Yahoo se potom inspiroval Ivo Lukačovič, když vytvářel seznam, vlastně okopíroval Yahoo, tu myšlenku od Yahoo, udělal takovýhle ten katalog webových stránek. V 90. letech ty katalogy těch webových stránek byly hodně populární, kde byly ty stránky rozstřížení podle různých kategorií. Vy jste tam přidali, potom administrátor vám to schválil, uživatelé procházeli ty stránky. Tehdy ještě těch stránek nebylo tolik, takže to bylo možné řadit i podle těchto kategorií a občas, když jste se proklikali, tak i k něčemu zajímavému. Dalším milníkem je prohlížeč Mosaic Netscape 09, který byl uveden na trh 13. října 1994. Z tohoto prohlížeče se následně vyvinula řada prohlížečků, která nesla označení Netscape Navigator, což byl prohlížeč, který dominoval v 90. letech internetu. Pak ve válce prohlížečů mezi Internetem Explorerem od Microsoftu tenhle prohlížeč tu válku prohrál, aby potom zase o pár let později Internet Explorer prohrál, nejdřív prohrával s Mozillou, Firefoxem a definitivně potom ztratil dominanci na trhu až z Google Chrome. Dalším bodem je potom první webový banner, který se objevil 27. října 1994, když telekomunikační společnost AT&T umístila na stránky online magazínu Hot Wired první webový banner historie internetu. Tenhle banner měl rozměry 476x56 pixelů, což se blíží dneska hodně tomu, jak jsou tyhle ty banery koncipovány. Už pořád vlastně ten formát těch banerů takřka přetrval a obsahoval pouze slogan "If you ever click to your mouse right here". Myslím si, že kdyby se objevil tenhle ten banner i dneska na internetu, tak respektive nikdo by se ho nevšiml, ale nikomu nepřišlo divný, že je nějaký takovýhle podobný banner na internetu. Po kliknutí na banner se uživatelé dostali na webovou stránku s virtuální prohlídkou světové galerie a muzeí. Rád bych tady potom ještě zmínil portál GeoCities, který byl spuštěn v listopadu 1994, když David Bonnet a John Reznor založili webhostingovou společnost Belohes Internet, která se potom v roce 1995 přejmenovala na GeoCities. A původní konceptem této služby bylo vytvořit virtuální komunitu webových stránek v tzv. Internetových městech. Že jednalo se o to, že každý si tam mohl založit vlastní webovou stránku. A v prvních letech tohle provozu nabízela služba GeoCities uživatelům pro jejich webové stránky na svou dobu nevídaných 2 mega diskového prostoru zdarma, což v té době bylo velmi průkopnické. Dneska to působí hodně jako úsměv, protože na 2 mega nic nenahrajete, ale v roce 1995 to byla hrozná bomba. V 99 odkoupila společnost GeoCities firma Yahoo a o 10 let později byl provoz webových stránek GeoCities ze strany Yahoo definitivně ukončen. Do dneška se dá ale najít někde na internetu stažený archiv těch stránek GeoCities. Je to takový hezký internetový pomníček 90. let, jak ty stránky vypadaly, jak si je lidi dělali. Pak se tady dostáváme k termínu User Experience.
Tam panuje trošku jako nejasnosti, kdy se vlastně tenhle ten termín poprvé objevil na veřejnosti. Já jsem potom hodně pátral a nejspíš se objevil termín User Experience na veřejnosti poprvé v květnu 1995, když na mezinárodní konferenci ASHI 95, pořádané v květnu 1995 v koloradském Denveru, během příspěvku zaměstnanců společnosti Apple Computer Donalda Normana, což je známé jméno v oblasti UX Jima Millera a Austina Andersona, nazvaného What You See, Some of What's in the Future and How We Go About Doing It. A to konkrétně ve větě In this organizational overview, we cover some of the critical aspects of human interface research and application at Apple, or as we prefer to call it, the user experience. Někde na internetu potom je i interview s Donem Neumannem, kdy on vzpomíná na to, jak tenhle ten termín poprvé vznikl. On už někdy uvádí rok 1993, když si to změnil na vizitkách a označil se na své vizitce, se objevil vlastně označení jeho pozice jako User Experience Designer. Ale myslím si, že za počátek používání tohle termínu můžeme považovat ten květen 1995. Dalším bodem, který bych tu zmínil v historii webdesignu, je webová stránka k filmu Batman Forever, která byla spuštěna 25. května 1995. A tato stránka je významná tím, že se jeden z prvních webových projektů, který pojal službu od Valve jako marketingové a vizuální médium. Takže v takovém podobném smyslu, jak to známe dneska, že tou webovou stránkou propagujete nějaký produkt. Tato stránka byla ve své době ještě průkopnická tím, že layout té stránky byl vytvořen pomocí tabulek. Já vám tady ukážu ukázku kódu, tohle teda z jiného webu, není to tady z toho webu té batmanovské stránky, když vlastně každý ten prvek, když byste chtěli někam na stránku něco umístit, tak kaskadové styly, které se to dělá dneska, tak v té době, v té polovině 90. let nebyly ještě na takové úrovni. Ani prohlížeče to neuměli tak zobrazovat. Vy byste to mohli udělat nějaký složitější design. Takže byste rozsekali tu stránku na jednotlivé tabulky a do těch tabulek a do jejich buněk jste vkládali ty jednotlivé prvky, takže tlačítko, obrázek, text. Bylo to potom, mělo to tu nevýhodu, že to bylo strašně složitý tohle to editovat následně. Jo, že se vám to celý rozsypalo, protože to byla tabulka a do ní byla vložená další tabulka a do té byla zase tabulka a tam byly ty buňky různě pospojované, chybějící buňky, roztažené buňky a navíc ještě vyloženě, nebylo tam to oddělení, jak dneska máte vlastně, že dva soubory, máte HTML soubor, ve kterém je jenom ta struktura, kostra toho webu a vedle toho máte CSS, které určují úplně vzhled. Tady to bylo všechno smíchané dohromady do jednoho, že to bylo totální peklo na toto nějak editovat. Pak ještě pár slov tady k historii UX. V prosinci 1999 Jakob Nielsen vydal knihu Designing Web Usability, The Practice of Simplicity. A tahle kniha se stala jednou ze základních příček oblasti použitelnosti webových stránek a nově vznikajícího oboru User Experience Design. V roce 1998 Jakob Nielsen spolu s nyním Johnem Normanem potom založili společnost Nielsen Norman Group, která se zabývala výzkumem, poradenstvím a vzděláváním v oblasti User Experience a návrhu počítačových rozhraní. Takže můžeme vystupovat, že v roce 1998, když u nás ještě nikdo o User Experience nic nevěděl, tak v USA už to byl jako běžně používaný termín. Dalším milníkem, který co bych zmínil, což je do dneska velmi známá tato kniha, to je kniha od Steva Kruga, kterou vydal 13. října 2000. Ta kniha nese název Don't Make Me Think. A tahle kniha se zabývá použitelností webových stránek a interdisciplinárním oborem Human Computer Interaction, že zkoumá interakci mezi člověkem a počítačem. Steve Krug v této publikaci rozvíjí myšlenku, že dobře navržené počítače programy nebo webové stránky by měly umožnit uživatelům provádět zamýšlené úkoly, co možná nejjednodušším způsobem, bez nutnosti nad nimi hlouběji přemýšlet. Kdo tuhle knížku nečet, tak to každému doporučuji, protože ta knížka vlastně vůbec nezestála, jenom ty ukázky těch webů, které tam Steve Krug prezentuje, působí trošku úsměvně, ale ty pravidla platí vlastně pořád stále do dnes i po těch 20 letech. Dostáváme se už blíže k současnosti a dalším bodem, který bych zde rád zmínil, je responsivní web design, který se objevil poprvé 25. května 2010, když webový designer Ethan Marcotte zveřejnil v online magazínu Listapad článek s názvem Responsive Web Design.
Autor tomhle článku popisuje nový způsob stylování tomhle dokumentu, díky němuž je možné zajistit optimalizované zobrazení obsahu webových stránek s ohledem na rozlišení či velikost displeje. V té době už byly vlastně podpora kaskádových stylů v prohlížečích natolik vyspělá, že umožňovala používat právě fluidní grid, to flexibilní obrázky, CSS3, modul Media Queries a podobně. Nyní bych překročil k další kapitole, kterou je prehistorie webového designu. Já ji označuji vlastně tohle z toho období, mám orámované roky 1991 až rokem 95. Ten rok 91 je zvolený, jak jsem říkal, že v té době vznikla první webová stránka, a rok 95 už se přehoupil ten web, že ty weby už začaly vypadat jinak, jednak se rozšířily pokročilejší webové prohlížeče, vzniklo další obrovské množství stránek, změnily se ty techniky tvorby webů, z webu se stala masová záležitost. Takže tohle je stránka, už jsem se o tom taky zmiňoval, vlastně toho Slacku v roce 92. Vypadá to podobně jak ta první webová stránka na světě, takže zase nic než obsah, jednoduché modré potržené odkazy. Ještě tam nebývají žádné obrázky na těchto těch úplně prehistorických stránkách. Těchto stránek se zachovalo strašlivě málo, v té době existovaly pouze desítky až nižší stovky webů v letech 92 až 93. Tohle je stránka potom prohlížeče Netscape v roku 94. Tady už vidíte takové jako nesmělé umístění obrázku, lehká práce s typografií, ale opět ještě nic velkého. Ono stahovat ty obrázky při tom internetovém připojení, které v té době byly kilobajty za sekundu. Nižší kilobajty za sekundu bylo hrozný peklo, takže nešlo tam ani umístěvat obrázky, natož nějaké video. Takhle vypadala podobně zase ta stránka. Všechny ty stránky vypadaly trošku jako podle jednoho mustru, takže chybělo často menu. A odkaz navigace byla řešená pomocí seznamů a jednoduché odkazy. Tohle je potom další stránka, takhle vypadala osobní stránka výzkumníka Garyho Whitingtona v roce 1994. Takže nic než text, jednoduché zobrazení obsahu, důraz na obsah. Tohle je stránka Amazonu z roku 95, v té době ještě Amazon prodával knížky. Nejsou tam propagované na homepage žádné výrobky, pouze zase jenom důraz na text. Tady už se dostáváme do roku 95, to je to stránka Bílého domu, když vidíte, že tam je nějaký pokus o nějaké jako vizuální vyjádření na webu. Tohle stránka je tvořena přes Tumultak Map, kdy jsou definované oblasti pro ty jednotlivá tlačítka, že vlastně tady tyhle pomocí souřadnic je tady definováno, že tohle je tlačítko, tohle je tlačítko, tohle je tlačítko. No, tohle je stránka potom zpravodajské stanice CNN. Tady už vidíte zárodek menu, ty první stránky neobsahovaly úplně to menu, jako známe dneska. No a tohle je takový jakoby vrchol, můžeme to označit za vrchol designu. Do roku 95, stránka Hongkongské polytechnické univerzity. Tvoře menu je zase trošku jako jinak uspořádané. Jsou tady nějaké ikonky a je tu hlavně tu chybět proužek Under Construction, který byl v té době hodně populární, takže většinou to tam viselo několik měsíců až několik let, dokud ta stránka nebyla zrušená, málo kdy často už se stávalo, že to nikdo nedodělal, že stránky byly pořád under construction. Bylo to běžné to tam umisťovat, že nebo ve výstavě nebo coming soon budou brzy spuštěny. No a teď se dostáváme do druhé poloviny 90. let, kterou vymezuji roky 96 až 99, když zase ten web design vstoupil do další fáze, protože vzhled toho webu nejvíc učí jakoby technologie, můžeme říct, spíš než jako podle toho, co by designéři si chtěli vymýšlet. Nejdřív jdou ty technologie a podle toho designéři přizpůsobují vzhled těch stránek. Tohle je stránka McDonaldu z roku 96, tady vidíte velký pokrok, co se týká estetiky. Ta stránka je tvořená ilustrací, už je tady zárodek takového klasického menu. Tohle je stránka Microsoftu, jednoduchý důraz na text, ale nesmí chybět zase. Už to je tady normálně levý sloupec menu, nahoře ikony z menu. Tohle je další stránka, to je legendární stránka k filmu Space Jam, kterým hrál hlavní roli basketbalista Michael Jordan. A
A zase tahle ta stránka fungovala jako marketingové médium, prezentovala tenhle ten film, propagovala ho a tenhle web se vyznačoval tím, že až vlastně do dubna letošního roku, to byl web, který 25 let fungoval na stejné adrese a pořád vypadal stejně, nebyl takřka změněn. Až teďka přichází do kin Space Jam 2 a tenhle ten web byl odsunut z téhle té adresy spacejam.com na trošku jinou adresu, ale pořád jako běží. Je to jeden z nejstarších takových webů, který nepřetržitě už běží 25 let. Tohle je stránka restaurace Pizza Hut, která obsahuje jednoduchý formulář, na kterém si můžete tu pizzu objednat. Nepodařilo se mi potom dohledat ty další stránky, jak fungoval ten objednávkový formulář. A co se týká toho, tak vlastně společnost Pizza Hut patřila k průkopníkům, co se týká objednávek jídla na internetu. A už v roce 1994 měli objednávkový formulář na svém webu. Vím, že nějaký před lety někdo hledal někoho, kdo si v roce 1994 tu pizzu skutečně objednal a nepodařilo se nikoho, jak to fungovalo konkrétně, aby zjistil jeden kolega, ale nikdy se nepodařilo jako nikoho najít zatím, kdo si v roce 1994 opravdu tu pizzu objednal přes ten web. No a tohle je stránka k operačnímu systému Windows 95 z roku 1996, kde vidíte takový ty klasický 90-kový design, což je výrazná textura na pozadí. Tenhle ten text se hýbe pomocí tagu Markyu, rotující text, často tam byly takový ty blikající gify, nějaké nesmyslné animace. Ta estetika je taková hodně zvláštní, ale typická pro tohle období. Tohle je potom web společnosti Mercedes-Benz, významné společnosti z roku 96, vánoční web dokonce, kdy se ta společnost, ani takováhle společnost velká, se v těch 90. letech nebála umístit na internet, na svou webovou stránku takovýhle jakoby příšerný dneska gify se Santa Clausem, mít tam takovou jako betonovou tu texturu, logo úplně nečitelný a nikomu to úplně tolik nevadilo. Tady vidíte ještě, je tu, že 94 kilo má tady nějaký soubor, který byste si chtěli případně stáhnout. Tohle je potom stránka Backstreet Boys z roku 1996. Tahle stránka obsahuje takzvanou vstupní stránku. Když ten web, když byste tam přišli, tak web často obsahoval nějakou velkou fotografii. Tlačítko, click enter, tu click here to enter, nebo jenom enter. Takže nejdřív jste přišli, nebyl tam žádný obsah, museli jste kliknout, abyste se dostali dovnitř do toho webu. Tohle je další web, je to web Alta Vista z roku 1996, vyhledávač Alta Vista z roku 1996, což byl takový nejznámější vyhledávač v té době, předtím, než přišel Google a ovládl na konci 90. let internetové vyhledávání. Tohle je potom stránka společnosti Lego z roku 1997, zase působí docela úsměvně, tady takové gifové legáčci, textura hrací desky na pozadí, na té reálné stránce se tam občas něco hýbe. Dokonce. Tady je tohle stránka Apple z roku 1998, která už vypadá poměrně moderně, a na té reálné stránce tady přijíždí tenhle ten Mac a objevuje se tu ten legendární nápis Hello Again. Tohle je stránka Google z roku 98. U toho Google jsou dva přístupy, které rozeznáváme ve webovém designu. Jednak je to evoluční přístup, kdy ten web se rozvíjí tím stylem, že není zahozená úplně ta původní verze, ta předchozí verze, ale vždycky ta další verze se z ní vyvede. Vidíte tam takovou tu návaznost v tom grafickém designu, nebo v tom designu toho webu. Což je případ právě z webu Google. Když si projdete Google od roku 98 až do dneška, tak tam vidíte, že pořád je tam jenom logo, centrálně umístěný ten vyhledávací pole, tlačítka Google Search nebo I'm feeling lucky a minimum odkazu a minimum dalšího balastu. Pak máte nějaké weby, zase třeba to udělá společnost Apple, že ten web po každý vypadá úplně jinak, vždycky to rozbijou tu původní myšlenku toho webu a to celý překopou. Tohle je potom
e-shop Amazon v roce 1999. Tady za zmínku stojí navigace pomocí tabů, které v té době byly hodně populární, už existovaly na konci 90. let, tenhle ten projekt se používal. A za zmínku tady stojí, že tu vlastně není, na homepage tady nevidíte úplně jako promluvené žádný výrobky. Zase jsou to jenom textové kategorie a textové popisky. Když se chcete, jste se chtěli dostat nějakým jakoby produktům, tak jste se museli proklikat. Není to tady úplně cílený, že buch a rovnou vám to tady cpe na homepage nějaké ty výrobky na prvě. Stáváme se do další fáze, což je zlaté období webdesignu. Já tohle z toho období ohraničuji roky 2000 až 2005. Říkám tomu zlaté období, neboť v té době si troufám tvrdit, že už byly natolik vyspělé jako ty technologie, že umožňovaly webdesignérům popustit uzdu fantazii a vytvářet na webu vlastně jakýkoliv design, který se zamanul. Takže to vedlo jako k velkým webovým kreacím. Nikdo si moc nelámal hlavu s nějakou použitelností nebo přístupností. Hlavní bylo oslnit ty uživatele kreativitou a předat jim takový jakoby, pocit, něco jako zážitek tak estetický. Občas to sklouzávalo až k nějakému jako umění. Tady bych měl pár ukázek webů typu Year2K Aesthetic. Tyhle ty weby se vyznačovaly tím, že se jednalo často o kombinaci 3D prvků, různých koláží, textu na pozadí, takového malého textu. Ty weby vypadaly úplně jinak než něco předtím. Tenhle je web, 20 let starý web, je to velmi, tak, velmi designově progresivní, bychom to mohli říct, a pro tu dobu typické. Tohle je podobný ten web, zase takový jako rozsekaný styl, někdy se to bývá označován jako technostyl, tohle podobně, takové ty fraktály. Tady další ukázka webu. Další, tady často to bylo i v kombinaci s různými, třeba s pixel fontem. Vidíte, že ty fonty jsou hůřčitelné, ale to nikomu nevadilo. Šlo hlavně o to udělat to takový cool a úplně něco jiného vymyslet. Tady další web. Zase takové ty štětce jsou tady, tyhle ty použité geometrické tvary. Tady podobně tohle ten web. Další ukázka. Dalším takovým grafickým stylem, který dominoval na přelomu tisíciletí, byl pixel art. Ten, tam se designáři inspirovali ukázkami, jasně, počítačovými hraby, které byly často v té době vycházely právě z pixel designu. Pixel art se objevuje poprvé na konci 90. let. Tady vidíte vlastně celý web vytvořený v pixel artu. Tohle je legendární hra Hub Hotel, která byla taky vytvořena v pixel artu. Tohle je designový magazín Caliber 10,000. A tady je kombinace pixel designu a izometrického zobrazení. Dalším grafickým stylem, který bych rád zmínil, je grunge design, což je takový jako otrhaný, špinavý design, který napodobuje reálné prvky, něco jako skeuomorfismus dneska ve skutečném světě. Takže často se to vyznačuje texturou na pozadí, je to takové zašpiněné, ručně psané písmo, použití zase výrazných photoshopových štětců, papírové textury, působí to tak jako, staře, jako z antikvariátu trošku. Tak dalším prvkem, který výrazně ovlivnil designové směry, to jsou takzvané e-framey, což je vložení e-frameové jako HTML tag, e-frame, někam do stránky. Často to bylo používáno na zobrazování různých aktualit. Příklad tady. Tady vidíte, že jste si mohli takhle jako rolovat dolů těma aktualitama. A ten layout té stránky vycházel právě tady, byl celý postavený na tomhle tom prvku, na tom e-frameu. Tady zase e-framey, tady dokonce tři vedle sebe. A tady i společnost LEGO ještě v roce 2006, ten prvek měla na svých stránkách.
No a dalším hodně populárním směrem ve webdesignu je futuristický design. Tady vidíte web společnosti SpaceX z roku 2002. Schválně potom můžete si porovnat se současným webem. Myslím si, že tenhle ten web vypadá daleko víc futuristicky. Dneska jsou to tam jenom fotografie, to je jako hezký kontrast. Když to tady vidíte úplně jako propracovaný ten design, uříznutý ty rušky v tom menu, to byl taky hodně populární prvek, který v té době fungoval. Tady tohle je web společnosti Conspiracy Games z roku 2002, který se snaží zase trošku jako napodobit tu estetiku počítačových her, takže je to hodně detailní, hodně realistický, dneska bychom řekli jako skeuomorfistický web. Tohle je další futuristický web, trošku to vypadá jak počítačové rozhraní, jak koukal Terminátor na svět. Tady další web. Tady ještě jedna ukázka. A samostatnou ukázkou jsou potom flashové weby, které se objevují od roku 1996, když společnost Future Software vytvořila program Future Splash Animator a k němu nabízela plugin, který, když jste si stáhli a nainstalovali do svého prohlížeče, tak jste si mohli spouštět flashové animace. Tohle společnost potom následně na konci roku 1996 odkoupila právě firma Macromedia a přejmenovala ten jejich produkt na Macromedia Flash. Tohle je jedna z raných takových verzí stránky legendární web od Gabo Mendozy, Gabo Corp z roku 1997. Mám tady pustím krátkou ukázku, jak takový web vypadal. Často tyhle flashové weby měly v sobě nějaké jako počítačové intro, takže jste museli nejdřív poslechnout intro, nebo jste mohli případně přeskočit, než jste se dostali k nějakému obsahu. Je to taková kombinace dynamické hudby, dynamické animace. V své době tohle bylo hodně průkopnické. To by byl prostě nikdo v té době nedělá. Až ten flash možný udělat na levé. Další ten web, to je web firmy R4U z roku 98, který dotáhl právě tuhle tu dynamiku úplně do dokonalosti. Vypadá to podobně není obsahu. Pak je tady ještě jeden web flashový, což je společnosti Two Advanced Studios z roku 2001. To je takovým futuristickém designu web a tenhle ten web vlivnil potom generaci web designérů, všichni chtěli dělat weby v jednom futuristickém stylu. Výhodu, že se flashové weby hrozně těžko uploadovaly. Kdybyste chtěli předat něco do menu, tak se vidět potom chtěli udělat novou verzi webu, že byste tam mohli něco editovat nebo upravovat. Tak prostě a tak zajímavé, jak všechno do sebe zapadalo. Že jste to mohli a šlo tam všechno zážitek z toho webu. Je něco možné, ale internet to takhle vyrobit, na době, jak nikdo neviděl. Že by bylo možná internetu něco nějakou stránku, která vypadá takovýhle způsob.
času vystačilo. Tohle je potom web společnosti Agency Net z roku 2005 a ten web je zvláštní tím, že v sobě kombinuje už vlastně 3D animaci s vloženým videem. To bylo v té době taky hodně populární. Let's give you some insight to what makes us tick. Víte, že tam byl osoba, která tam něco vytávala, designers. Programmers, cool, project managers, marketing professionals, or as passionate about this medium as anyone you'll ever meet. We've been doing this a very long time, actually since the medium was born. And in that time, we figured a few things out. All of our production takes place under this roof, and that allows us to keep our costs in check. Tak další web. Jo. Už se dostáváme, tak to by bylo ve stručnosti k flashovým webům a už se dostáváme k počátkům UX ve webovém designu. Co se týká počátku UX ve webovém designu, tak já jsem to zkoumal a našel jsem vlastně, že legendární designer, UX designer Jakob Nielsen už prováděl v roce 95 uživatelské testování webu Sun Microsystems. Tady vidíte, jak tady Jakob Nielsen sedí se respondentkou a pomocí metody card sorting, ona přiřazuje, vyjadřuje svoje pocity, co si myslí o ikonkách. Tady je obrázek z UX laboratoře, vypadá to, když si odmyslíte jako tu techniku, tak ono to vypadá podobně jako pořád jako dneska. Jo, takže máte počítač, tady nahrává kamera, je tady zase dokonce tady měli prosklenou stěnu, za kterou seděli ty pozorovatelé. Jak to vypadalo? Tady to jsou výstupy z uživatelského testování, když překládali respondentům několik verzí právě homepage Sun Microsystems. A tady se vyjadřovali třeba uživatelé, tady zkoumali, jestli si myslí, že tohle jsou tlačítka nebo ne. Jo, vyšlo z toho, že uživatelé nepochopili, že jsou to tlačítka, tak to udělali víc plastický, aby bylo jasný, že jsou to tlačítka. Tady tohle je metoda card sorting nebo paper prototyping. Dneska se tyhle metody používají. Takže vlastně to UX má ty kořeny už v polovině 90. let na tom webu, už úplně od počátku. A pak bych tady na závěr měl ještě pár takových ukázek pro porovnání, schválně, jak se ty weby vyvinuly od prvních verzí až do dneška. Takže vlevo je stránka Google v roku 1998 a vpravo je stránka Google z roku 2021. Takže tady hezky vidíte ten evoluční přístup k tomu webovému designu. Že není to úplně překopaný, ale vidíte, že vlastně ty hlavní prvky zůstaly na svém místě, ale co se mění, jsou jenom drobnosti. Pořád tady máte ve středu to vyhledávací pole. Tohle je stránka YouTube, první verze z roku 2005, až tahle vpravo je verze z roku 2020. Zase tam spíš vidět takový ten evoluční přístup v tom webdesignu než ten revoluční. Tohle je stránka Facebooku, zase víc evoluční než revoluční přístup. Tahle stránka je dost ukecená, ještě se to tehdy jmenovalo The Facebook. Facebook z roku 2004, vpravo přihlašovací formulář z roku 2005. Tohle je stránka společnosti Apple z roku 96 versus roku 2021, která je současná verze webu je tvořená hlavně fotkama. V roce 96 to bylo hodně ukecené a hlavně hodně od textu. Tady vidíte spíš ten revoluční přístup, když ta stránka vypadá úplně jinak než současný web. Tohle je potom stránka Netflixu z roku 2002 versus dnešní Netflix. Jak vypadá? Tehdy ještě Netflix se zabýval hlavně pronájmem DVDček. Tohle je potom stránka LinkedInu z roku 2004. Versus stránka z roku 2020, tady je hezky vidět takové to webdesignové kliše, tady máte takovou paní z fotobanky hezky vysmátou, tady bylo hodně populární, dneska už se naštěstí z těch fotobankových obrázků ustupuje a místo toho je to zase nahrazování takovým jedním tím podobným druhem ilustrací, takové ty bezobličové postavičky vektorové. No a další web je web eBay, to je homepage roku 96, text, hlavně a v roce 2021
už rovnou prodávání zboží obrázků přes obrázky. No a tohle je stránka Wikipedie, homepage roku 2001 versus Wikipedie v roce 2021. Tam to zůstalo pořád hlavně o tom textu. Pak bych tady ke konci měl ještě, zabrousíme do domácího prostředí, to vlevo je stránka Seznamu, jedna z úplně prvních verzí, v roce 96. Dokonce tady tyhle ty ikonky vytvořil sám Ivo Lukačovic ve Photoshopu, se někde přiznal, že to bylo hrozně cool, okopíroval to právě z portálu Yahoo. No a tady vpravo vidíte Seznam, jak vypadá dneska. Už to není portál, už je to rozcestník, ten portál, který byl tady, ten rozcestník těch služeb, těch kategorií, který byl v té době jako to hlavní, tak už ustoupil úplně do pozadí. No a pak bych tu měl jako hodně, na závěr hodně starý web, což je web FEL z ČVUT z roku 95, vlevo. Je to takový ten klasický 95-ovej web z té poloviny 90. let. Chybí menu, je to menu dělaný jasně jako Seznam. A vpravo tohle je prostě web, jak se ho dělají dneska, responsivní web, nejspíš postavený nějakým frameworku. A na závěr bych ještě zmínil pro další studium. V roce 2019 vydal report, knížku Web Design, The Evolution of Digital World 1990 až do dneška. A je to pravděpodobně nějaká publikace, která se zabývá historií web designu. Je to teda hlavně z pohledu flashových stránek, ale pro zájemce, který bych se chtěl víc o tom dozvědět, tak tu knížku doporučuji. Nevím o žádný další knížce, která by se takhle shrnovala tu historii toho web designu. A to by bylo všechno, které jsem dneska vlastně na přednášce vám chtěl sdělit. Tak já děkuji za pozornost. Takže jestli máte nějaké dotazy, tak jsem připravený zodpovědět. My moc děkujeme za přednášku a za zajímavou přehlídku starších webů. Možná se ještě jenom zeptám, jestli nějak můžete zhrnout anebo rozšířit, kdo vlastně od 90. let určoval ty trendy v grafickém designu tvorby webů. Od 90. let, já si myslím, že to byly hlavně ty web designéři se trošku podle mě cítili více jako umělci. Snažili se být jako hodně progresivní. A zase byly to jako dneska, většinou to byli mladí muži kolem 20 let, pro který to bylo jako úplně nový médium, takže se tam snažili kreativně realizovat. To byly takový ty průkopníci. Takhle. Jenom mě zajímá, že tam vidíme nějaké podobnosti, tak jestli to oni jakoby vzájemně potom od sebe kopírovali a zkoušeli podobné věci? Je to podobně jako dneska stejný. Zase dneska někdo přijde s nějakou myšlenkou progresivní a zase někdo to další okopíruje. Jo, já jsem třeba vždycky to toužil najít a párkrát se mi to povedlo, že jsem našel nějaký web, který určil ty trendy dopředu. Jo, že se tam objevila, já nevím, třeba izometrická ilustrace, našel jsem web, který se objevila už v roce 2002. Potom následně to stalo třeba před posledních pár let, je to hodně populární, tenhle ten typ ilustrací, taková vektorová izometrická ilustrace. Že vždycky někdo s tím přijde a je to hrozně těžké vystupovat, jak se z toho jako stane trend. Dneska to asi jako funguje tak, že to hodí na dribble a v té době taky existovaly podobné portály, kde byly různé designerské soutěže, takže nějaký web to vyhrál, byl designově zajímavý a zase ostatní designéři se to snažili napodobovat, kopírovat. Takže to bylo do jisté míry závislé i na nějakém technickém pokroku, jaké technologie asi vstupovaly. Přesně tak. Já jsem to trošku zmiňoval, možná jsem to měl víc zdůraznit. Já si myslím, že hlavně to je celý o těch technologiích. Jak ty technologie jsou vyspělí, tak určují potom to, co na tom webu bude. Vy byste si mohli mít chtít jako v roce 95 mít na webu obrázky, ale ono to nefungovalo, protože to internetové připojení bylo tak pomalý, že to prostě nešlo. Ani ty prohlížeče nezvládali dělat jako složitý grafický kreace tímhle s tím stylem. Dobře, já vám moc děkuju. Tak se přesuneme ke studentským dotazům. Je jich docela hodně a já asi to nebudu nějak třídit a půjdu prostě po pořadě, ať jich stíhneme nejvíce. Tak první dotaz. Jaké byly a jsou designové prohřešky stránek s pornografií, po případě která z těchto stránek je na tom s designem nejhůře? No, nevím, jaká je to nejhůře, ale já u sebe v muzeu mám právě tyhle ty weby. Se to vyžádal, některý určitý druh uživatelů si to vyžádal, takže já jsem to tam zařadil, tyhle ty weby. Oni ty weby, tyhle pornografické weby v 90. letech se vyznačovaly tím zase. Tam byla vstupní textová stránka, hrozně moc jako řečí. Obrovský tlačítko,
klikněte, vstupte. Ještě často to bylo, že to je 100% zadarmo, nebo takovéhle věci tam byly. Většinou to zadarmo nebylo. Nutilo vás to klikat dál a dál a dál a chtělo se to vás vytáhnout peníze z kreditky. Jo? Pak jste tam viděli, bylo to zase omezený tím, maximálně nějaký prťavý obrázek velký jako poštovní známka. Video v té době takřka nebylo možný, nebo možná nějaký jednoduchý animovaný GIF, nebo jste si stáhli zase 2-megový video v rozlišení zase velikosti poštovní známky. Jo? Ale pozor, ono tyhle pornografické weby byly často jako průkopníci tady v tomhle tom web designu. Objevily se tam některé prvky, které pak následně byly převzaté i do běžných webů, což je třeba jako náhled toho videa uprostřed. Jo? Že vy se nechcete koukat na to celý, ale chcete najet, jako co bude třeba za 30 vteřin, takže tam vidíte ten malý náhled. A tohle to byl prvek, se kterým přišly první pornografické weby, jo? Který se potom rozšířil i do dalších jako oblastí. No. Takže jestli by to stačilo takhle k tomu? Já myslím, že stačilo, děkuji. Je potřeba souhlas majitelů stránek, abyste mohli jejich weby uchovávat a zpřístupňovat? Ono tohle je trošku ošidný. Oni s tím mají problém, i ty internetové archívy. Že každá země má trošku jinou tu legislativu. A například ten internetový archív americký, on indexuje všechny ty stránky a uchovává je. Ale co vím, tak teoreticky, kdyby se s ním někdo soudil nebo tohle, tak by měl i právo na toto odstranit tu webovou stránku, protože oni nemůžou chtít, prostě oni mají, už teďka je tam, já nevím, stovky miliard chovávaných stránek, oni nemůžou mít od každého toho autora souhlas, že můžou tu stránku uchovávat. A já jsem to vyřešil tak, že já vlastně odkazuju do těch webových archívů. A mám tam jenom ten screenshot. Takže teoreticky, kdyby někdo se ozval, že je tam problém s autorskýma právama, tak bych to asi odstranil. Ale nikdo se zatím neozval, většinou jsou všichni rádi, že to tam je a že to všichni vidějí po těch letech. Děkuju. Existuje nějaký vývojový trend nebo prvek, u kterého vám osobně je líto, že se dnes už nepoužívá, anebo jste z vývoje maximálně spokojený s tím směrem, kterým se ubírá vývoj? Takhle. Takový ty webdesignéři, já tomu říkám webdesignéři z generace 0, oni dneska takže hrají na to, že všechny ty weby vypadají úplně stejně, protože dneska se weby zase, to učí ten technický trend, dělají často podle takových těch bootstrapových šablon nebo bootstrapových frameworků, takových těch CSS frameworků, takže všechny vypadají jako hrozně podobně. Už taková ta silná kreativita, jak jsem ukazoval ty futuristické weby, nebo tyhle, to už se úplně vytratilo z toho, takže tohle mi je občas jako líto. Tehdy jsem byl taky jako mladší, začínal jsem s webdesignem, takže většinou člověk má tendenci tíhnout k tomu, co se mu líbilo, když byl hodně mladý, takže já jsem měl rád prostě tyhle jako weby. No. Když se člověk učil, jak se dělají webové stránky, tak jsem se to snažil jako napodobovat, kopírovat to podobně tímhle stylem. Takže tohle mi líto, jakože už to zaniklo. Děkuju. Máte nějaké konečné množství, kolik stránek se vám do muzea vejde? Konečné množství není. Rád bych jich tam přidal, řeknu. Za 5 let bych tam chtěl mít 10 tisíc, protože zase, jak postupuje čas, tak ty trendy stárnou, ty weby stárnou, takže já do budoucna tam chci přidávat weby z roku 2007 až 2008 a můžu takhle vlastně pokračovat, dokud budu živ, až do 80, takže můžu pokračovat dalších 20-30 let tímhle s tím stylem, nebo 40, jestli mě to bude bavit. Takže teoreticky můžu pořád dál a dál tam přidávat ty weby. Ale akorát tam mám problém, že už těch webů tam mám hodně a budu muset připravit teďka novou verzi, kde bych rád jako víc pracoval s filtrama, aby ty uživatelé se v tom vyznali, protože pak, jak jsou ty weby na jedné hromadě, tak už to těm uživatelům úplně nic moc neřekne. Jo? Že tam vedle sebe mám web z roku 96, pak tam mám web z roku 2006 a už to vypadá každý jinak, takže je to potřeba to rozstřídit prostě důsledně do kategorií. A jakým způsobem si vybíráte, který web tam zveřejníte, který by mohl být zajímavý? Dáte na typy ostatních uživatelů, nebo si to spíš hledáte sám? Helejte, mám tam takhle tlačítko, mám tam normálně jednoduchý formulář, tlačítko, máte-li nějaký web, který považujete, že by měl být muzeum, tak mi ho pošlete. Lidi posílají to hodně, řeknu třeba z 10 věcí je jedna dobrá. Často lidi posílají tam nesmysly, plně jako blbiny nějaký, který vůbec nesplňují ty kategorie, třeba nový weby nebo takhle, ale často se mi tam objeví doopravdy skutečný perly. Nějaký, který zase řeknu, nějaký třeba pixel design, jsem neměl tušení. Měl jsem hroznou radost, že mi tam někdo poslal odkaz třeba na web, který je ve stylu pixel designu z roku 99. Já jsem do té doby měl pocit, že tenhle trend se objevil až po roce 2000 a najednou jsem objevil takhle starý web. No. Ale poměrově je teda většina těch webových stránek z vašeho vyhledávání? A teďka už
Dalo by se říct, že ano, když bych to takhle vzal. Jo, dalo by se říct, že ano, no. A máte v muzeu i nějaké české weby? České weby, pár jich tam mám, já jsem se ale spíš, protože já tam mám zase návštěvnost z celého světa a ty české weby nebyly tam úplně tak jako designově průkopnický nebo všeobecným vlastně měřítku nějak významný, takže české weby, myslím, že je tam Škodovka, je tam timeline na Škodovky. Určitě, měl jsem tam i seznam a možná se tam ještě někde dá najít, ale Škodovka tam je, no. Že to je jakoby zase je to web jako firma, která je celosvětově významná, takže jsem tam zařadil web Škodovky. Obzvlášť stojí za to první verze roku 97, je taková usměvná, to je takový jako kreslený vtip na homepage. Aha, děkuju. Přidáváte weby nějak pravidelně? Třeba kolik webů jste schopný přidat za týden a držíte se toho? A nebo je to nepravidelné dávkování? Snažím se přidávat právě pravidelně. Teďka mám takový závazek. Objevil jsem několik zase starých galerií webových, kde byly něco jako dneska Dribbble, tak v té době existovaly webové galerie, nebo dneska jako nějaký CSS Awards podobně, tak v roce 2000 existovaly podobné weby, kde byly umístěvány nějak designově významné stránky. A teďka mám asi tři takovýhle weby a postupně je projíždím. Je tam desítky stránek a je to hrozně pracný. Já vlastně každý ten web musím proklikat, musím se dostat jako vyhledat v tom archivu webovým, musím se ho prohlídnout. Často jsou bohužel ty weby natolik rozbitý, že je nemůžu dát do toho muzea, že ten archiv to špatně zaindexoval, že tam chybí půlka obrázku a takovýhle weby já tam bohužel nedávám, když jsou úplně rozbitý. No. A přidávám průměrně, dejme tomu, 5 až 10 webů týdně. Záleží na to hlavně na mém čase. Jo? Ale snažím se to držet pravidelně. No a záleží i kolik mi toho lidi třeba pošlou, někdy mi někdo pošle třeba 5 zajímavých webů, tak se to tam snažím přidat jako takhle. No děkuji, já se ještě vrátím k těm trendům. Je tady otázka, jestli je nějaký moderní trend, který se vám vysloveně nelíbí ve webovém designu. A druhá otázka, jestli byste mohl v pár slovech shrnout, co je teda vlastně dneska trendy, jak vypadá moderní web, jak ho poznáme, jestli tam jsou nějaké podobnosti. Takhle, co se mi třeba nelíbí, je brutalismus, což je takový jako webový směr, který vychází částečně z 90. let. Ty stránky jsou vyloženě úplně jako ošklivý, je tam přepálená ty typografie, blikající písmo, obrovský fonty, často ty texty na pozadí, tohle úplně nemusím. Je to takový, já to vždycky říkám, že vlastně vývoj jde po spirále. No je to vidět i paralela na tom třeba na desce gramofonový a CDčku. Stejný podobný, kdy vidíte kulatý její nosič, na který se vešlo pár písniček, na CD se toho vešlo daleko víc, pak ještě bylo DVDčko, tohle je paralela. A podobnou tu paralelu můžeme vystupovat i u těch webů, kdy ty trendy zase se ze začátku, jak jsem říkal, všechno bylo zaměřené na obsah, takřka žádný design. Pak přišla exploze toho designu, obsah ustoupil do pozadí. Dneska zase daleko více dává důležitost na použitelnost, přístupnost a na obsah. A taková ta kreativita už úplně nemá na tom webu tolik toho jako místa. Je to řešený nejvíc maximálně kreativita nějakou pěknou fotkou, ale už se tam nikdo nevyřádí jako s nějakýma tlačítkama nebo takhle. Jo, často je to fotka nebo nějaká jenom vektorová ilustrace. Tohle. Děkuji. A můžete nějak nebo dokážete predikovat, co třeba budou nějaké trendy v budoucnosti za pár let, co bude moderní ve webovém designu? Asi to teda závisí na technologiích, ale kdybyste si měl tipnout nebo podle něčeho zkusit odvodit, co by to mohlo být? Já si myslím, že ještě v nejbližší době bude pořád kladen, jako, a nedovedu si představit, že by to mohlo být jinak, jako kladen důraz na ten obsah. Dneska jako na ten web chodí lidi, aby vyřešil nějaký svůj problém. A ten design většinu lidí až tolik jako nezajímá. Jo, jestli je to takovýhle tlačítko, takovýhle stín, nebo tohle, to tolik jako uživatele nezajímá. A nejdu si představit, co by vedlo k tomu, že by se to změnilo a že by přišla zase nějaká úplně jiná estetika tohle z toho webu. To už si myslím, že bychom se dostali někam do nějaký virtuální reality, kde by to mohlo začít jako celý fungovat nějak jako jinak. Jo? Ale je to těžký hrozně predikovat nějaký trendy. Já jsem vždycky doufal třeba, že se ty trendy zase vrátí. Nějakým dílností zase se budou objevat takový ty futuristický weby a takhle propracovaný weby. Teoreticky víc jako důraz na animace, ale úplně si nemyslím, že by se dvakrát se nestoupí do stejné řeky a nemyslím si, že se to vrátí, ty trendy. Myslíte si, že třeba ty budoucí trendy budou klást ještě větší důraz na použitelnost a nějakou uživatelskou přívětivost, než je tomu dnes? Je to možný, že to takhle bude. Já si myslím, ono pořád
u nás jako sice se furt mluví o UX nebo tohle, ale na rovinu přiznejme si, on málo kdo ty weby testuje s uživatelema. Jo, takže vidíte to i u velkých e-shopů. Se jich zeptáte, jak kdo vám tam chodí, jako co tam je za uživatele. Nevíme, nikdy jsme to nezjišťovali. Prostě chceme, aby to vypadalo hezky ten web. Jo, a tohle si myslím, že je chyba a je možný. A ten trend se jako podle mě mění trošku tímhle s tím stylem, že se do budoucna bude víc pracovat s těma uživatelema a přistupovat, ty weby se budou prostě dělat víc pro ně. Tohle si myslím. Že je možný, že nějak se vymyslí, jak udělat to uživatelské testování jednodušeji s minimálníma nákladama, což se i dá dneska udělat, a bude se to víc přizpůsobovat uživatelům. No. A jinak ten trend je potom dneska hodně používat webové šablony a nedělat už weby na míru. Prostě v roce 2005 nebo takhle se většina webů, nějaká malá restaurace si nechávala dělat prostě web na míru, hezký obrázek. Dneska už se u toho opouští, více klade důraz na toho uživatele. A normálně kupíte si šablonu, dáte tam prostě obsah, který byste měli konzultovat s těma uživatelema, dělat vlastně pro ty uživatele a neřešíte, jestli to tlačítko je takhle růžový, nebo jestli je takovýhle, nebo takový, nebo jestli má kulatý rohy. Takhle, to si myslím. Jaký web z vašeho muzea považujete za nejcennější nebo nejzajímavější, anebo třeba, že bylo komplikované ho sehnat? Nejcennější? Já si myslím, že nejcennější byly ty z té první poloviny 90. let. Jsem měl hroznou radu, že jsem to v tom portugalském archivu vykopal, protože to se do té doby nikde nedalo, jako nikdy jsem ty weby neviděl. Jo, a myslím si, že neskromně můžu prohlásit, že ten moje muzeum je jedno z málo míst, kde můžete ty takhle staré weby vidět. Jo, oni nejsou teda nějak krásný, ale vyplňují takovou tu mezeru v té časové ose toho webdesignu. Takže tyhle ty weby jsou takový hodně vzácný. A teďka, jak jsem pouštěl tam ten web té společnosti Two Advanced Studios, tak ten se podařilo mi teďka získat, protože jak zanikal web, tak ten web designer, jak zanikal Flash takhle, tak ten web designer, který tenhle web tvořil, tak ho znova na pár týdnů umístil právě na web. Ještě než prostě úplně Microsoft ve Windows vypne Flash plugin. Takže tenhle ten web mám rád, že se podařilo jakoby obnovit a získat a nahrát. A dokážete říct, co je nejdéle fungující česká webová stránka? Nebo co by to mohlo být? Já jsem se koukal dneska. Nevím, která je nejdíl fungující, ale vím, že třeba Jobs.cz už byl spuštěn někdy v lednu 1996, takže to si myslím, že bude mít jedno z prvenství. Že bude jedna z nejdéle fungujících. Jinak vlastně, ale zase, když teďka si bylo, já jsem tam ukazoval ten file a ten je z roku 95, jo, takže třeba ten file je starší ještě. Jo, takže myslím si, že asi ty nejstarší fungující by mohl být takhle file, to ČVUT, protože na ČVUT někdy na začátku toho roku 92 byl poprvé zaveden vlastně odval web, internet, takže si myslím, že tohle z toho budou jedny z nejstarších webů u nás, ty nepřetečně fungují. Jaký web je podle vás nebo byl na svou dobu nejvíce progresivní, nějaký z těch, který máte v muzeu? To je zase podobná otázka. Jak říkám, byl to třeba ten web i4u, jak jsem pouštěl tu flashovou animaci, nebo to tu Advanced Studios. Byl to futuristický web. Asi dneska už to jako nám nepřijde, jako, že to je něčím jako progresivní. Ale v té době to byla věc, kterou nikdo neviděl. Jo? Najednou, jak jsem ukazoval, když to srovnáte s těma předchozíma webama, které vypadaly prostě nuda text, nic, a najednou prostě se objevil takhle animovaný web, který obsahoval hudbu, dynamický animace, lítalo tam prostě a všechno dohromady to je krásně do sebe zapadlo, tak tyhle ty weby. Myslím, že byly hrozně progresivní na svou dobu. A kdybyste měl naopak jmenovat nějaký web, který byl nejvíce bizarní? Nejvíce bizarní? Já tam mám tu kategorii, tu výstavu, nějak Betten Ugly Websites, tak tam si můžete kouknout, tam jsou hodně bizarní weby. No. Mám tady jen poznámku od jednoho studenta, že je hrozně rád, že weby, co automaticky pouští nějaký zvuk, už vyšly z kurzu. To je asi pravda, že v dnešní době by to všem přišlo spíš rušivé a otravné a možná tomu tak bylo i předtím, když pominulo nějaký ten wow efekt. Bylo tomu i tak předtím. Neměli jsme to rádi ani tou dobou. Bylo to oprudný, nikdo to neměl rád ani tehdy, jo? Když tam hrála nějaká hudba. Teď tady byly nějaké otázky ohledně vašeho projektu. Jaký byl ohlas na projekt muzeum? Jestli máte třeba nějaká data, jaký byl dopad vaší práce, nebo jestli jste ovlivnili někoho dalšího? No, dopad byl poměrně velký a pořád ještě je.
Teďka já jsem hodně aktivní třeba na Twitteru, kde muzeum sleduje už přes 8 tisíc lidí, hodně na YouTube mají ty videa, už 360 tisíc zhlídnutí. Poskytl jsem několik rozhovorů do různých webových magazínů. Vlastně objevil jsem se, jako zmínka o muzeu se objevila víceméně v každém tom, takové jako jak jsou různý takový ty webový magazíny, jako Smashing Magazines nebo tyhle ty podobný, který udávají trendy, tak všude vlastně se o muzeu objevila zmínka a chodí mi často, oni tam jsou jako, jak to řeknu takhle, pro koho to muzeum je, to jsem definoval čtyři skupiny, je to pro webdesignéry z generace nula, což jsou webdesignéři, kteří zažili tu dobu a ono to vyvolává v nich takovou tu nostalgickou slzu, že se na to vzpomenou, jo, tohle jsem znal, na tomhle jsem se učil, takže od nich mi chodí vlastně takřka každodenně nějaký feedback, že mi děkujou, že ježiš, tenhle web jsem neviděl 20 let a teď jsem ho zase našel, to je super, tyjo, tohle si pamatuju, na tom jsem se učil právě dělat weby a takhle, takže tohle je jedna generace, jedna ta skupina, pak jsou to webdesignéři ze současné generace, který zase vůbec řeknu, ježiš, to jsem netušil, že takhle vypadaly weby, díky, to je super. Pak je to široká veřejnost, hodně zajímají právě ty časové osy, baví. Jo, to je kdokoliv, že si rádi prohlídnou, protože jsou to ty weby, že říkají, hele, takhle vypadal Google, tyjo, to je dobrý, takhle. To je další cílovka. No a pak jsou to ještě taková hodně úzká cílovka, která se objevila, což jsou digitální archeologové, což je vlastně taková profese, která vznikla hodně na západě, v západní Evropě nebo v USA, ale ty pracují s tím webem trošku jinak. Jo, ty zase spíš sbírají ty data, trošku jinak se k tomu chovají, ale taky jsou rádi, že objeví tam nějaké takové zapomenuté perly, které je inspirují. A jaké máte s muzeem další plány do budoucna, kromě rozšiřování sbírky? Do budoucna bych rád, jestli to se letos povede, právě to dělám ještě s kolegou, programátorem, bychom rádi spustili novou vylepšenou verzi, kde jsem říkal, že je potřeba víc klást jako důraz na to, rozčlenit to na ty kategorie, jako na ty 90. let a první polovina, druhá polovina 90. let, zlaté období toho webdesignu a udělat to takový víc přehledný to muzeum. Už prostě, jak jsem to začal dělat na začátku, tak to muzeum prostě nabopnulo. Já jsem neměl takovou jako představu, už to dělám 4 roky, že to takhle jako vzroste, takhle to nabopná a už je to zase potřeba to posunout někam dál. Jo, už jak je to teďka navržený, už je to tomu trošku bohužel malý. No. Děkuju. Teď se dívám, že je tady pár otázek osobnějšího charakteru, tak já to nějak zhrnu. Možná, kdybyste mohl říct pár vět o tom, kdy se u vás budil nějaký zájem o webdesign, jak jste se k té oblasti dostal, co vás přivedlo k tomuto projektu a něco, prostě pár slov o tom, jak jste o tom přemýšlel, jaké máte pozadí vlastně profesní. Takhle, se mnou je to, já jsem vlastně poprý se na internet už připojil v roce 96 a první web jsem udělal už někdy na konci 90. let. A pak, jak jsem říkal, jsem se zabýval, když jsem studoval historii výpočetní techniky v Československu a měl jsem, jako jsem si říkal, že historii se prostě živit nebudu, ale hrozně mě chytlo právě tu webových stránek, takže jsem se rozhodl, že se stanu webdesignérem, ale ta historie mi pořád jako tak nějak jako svým způsobem chyběla, tak jsem se rozhodl, že to jako propojím dohromady ty oba obory a budu se realizovat jako skrz tu historii tady tímhle muzeem. Takže takhle to bylo jakoby moje pozadí. Jak jsem se k tomu dostal. Děkuju. Já se dívám, že to je z otázek všechno, tak možná jestli na závěr chcete něco vzkázat našim studentům? Já bych chtěl vzkázat, jestli třeba tam není mezi tady studentama nějaký začínající UX designer, který by měl chuť třeba, nevím, se zapojit. Bohužel já jsem jakoby nezisková organizace to muzeum. Čistě do nějak jako pomoc mi s výzkumem nebo s nějakou prací, co se týká UX. Jo, rád bych třeba provedl uživatelský testování nebo takhle ty věci, třeba ty nový verze nebo tyhle. Kdyby někdo měl chuť, tak ať se mi ozve, prostě najde kontaktní formulář na muzeu a budu rád za každou pomoc. Děkujeme za nabídku. Já myslím, že právě tahle oblast je pro naše studenty velmi zajímavá, že určitě uvítají vyzkoušet si něco v praxi. Takže studenti, ozvěte se, koho to zaujalo. Tak to je asi všechno. Tak já vám moc děkuji, že jste přijal pozvání. Děkujeme za zajímavou přednášku a podnětnou diskuzi. A třeba se ještě někdy uvidíme na nějaké jiné přednášce nebo při jiné příležitosti. Dobře, já moc krát děkuji za pozvání a jsem rád, že jsem mohl pohovořit. Děkuji. Taky, naschledanou. Naschledanou.